proč se ta kniha jmenuje tak, jak se jmenuje. Jsem vlastně chtěl, aby ten název lidi trošičku znejistil, trošku provokoval. No ale navíc je tam ještě další rozměr významu. Ty suroviny reprezentují něco dalšího. Jazyk jako základní orgán, kterým vlastně vnímáme tu chuť. Pak je tam mozek, tak bez mozku se moc vařit nedá. Ono se dříve myslelo, že když je někdo hloupý, tak půjde na kuchaře, ale většinou z hloupého člověka se stane průměrný kuchař. Pak tam máme to srdce, no tak vařit se musí se srdíčkem. Vždycky, když ženě připravuji nějakou krmi, tak do toho dávám to srdíčko, bez toho to nefunguje. A krev, myslím, že každý, kdo někdy pracoval v tom gastroprovozu, tak u toho dost často potí krev, protože není neobvyklé, že v těch kuchyních se pracuje ve 14-16 hodinových směnách. Tohle všechno tam je nějak obsaženo pro člověka, který je proto vnímavý a který si to třeba všimne, nebo jsme mu to teď prozradili.